Ahoj, vítáme vás na kanálu Make Pro. Dnes nás čeká druhý díl naší Prusa Slicer Akademie. První díl měl celkem úspěch a to nás nakoplo k tomu, aby jsme co nejdřív vydali další díl a budeme se snažit pravidelně vydávat další a další díly, aby jsme postupně prošli úplně celý Slicer. V dnešním díle se pokusíme kromě vysvětlování funkcionalit Sliceru už dávat taky nějaké tipy k tisku, tak jak jsme slibovali v díle prvním. Budou to různé tipy, kde si ukážeme třeba i finální výtisk na nějakých záběrech. Takové naše osvědčené tipy a triky, jak tisknout efektivněji, lépe a jak si umět u 3D tisku pomoci. Takže v dnešním díle si ukážeme, jaké rozdíly jsou mezi režimem pro začátečníky a normálním režimem. Co nám Slicer nabídne navíc, jaké možnosti budou v hlavním panelu. Možná trošku zabrousíme i do nastavení tisku a filamentu, ale myslím si, že spíš se nám tohle vyjde až do toho dalšího dílu. No, nebudeme se zdržovat a jdeme na to. Máme otevřený Prusa Slicer. Už je to v nové verzi 2.9.0, takže tam možná už budou nějaké novější věci než třeba ve vaší verzi. Určitě doporučuji stáhnout si. Vidíme, že máme režim pro začátečníky, přepneme se teda do režimu normálního. Vidíme, že se nám rozšířily ty možnosti, ty dialogové okénka, a tak si pojďme přidat nějaký model, aby jsme si mohli ukázat, co všechno nám to přináší navíc ten normální režim. Otevřeme si třeba, tady si dáme třeba TP stojánek. Tak, to je náš model, který jsme si vyrobili na držák na TP či mezizubní kartáčky a na něm si ukážeme, co v normálním režimu máme navíc. Mimo jiné, kromě nových tlačítek zde a zde, tak vidíte, že se nám změnilo i tady to prostředí. Když se připneme zpátky do režimu pro začátečníky, tak tady nemáme ten objekt zobrazený, máme tady jenom nějaké základní nastavení. Ve chvíli, kdy si dáme normální režim, tak už tady krásně vidíme ten objekt, který si můžeme třeba například skrýt, tím bychom ho nesliceovali, a nebo můžeme tady provádět různé pokročilé editace, případně další věci. Takže tím se nám rozšířil ten normální režim. První, co si ukážeme, je zde nahoře. Jak vidíte, tak máme zde možnost kopírovat a vložit, což samozřejmě jde i klávesou s kratkou Ctrl+C, případně Command C a Command V. Vidíte, teď se nám tam ten druhý vložil a můžeme si tady ty dvě položky s nimi hýbat. Tím, že zde máme dvě položky a máme ten normální režim, kde už máme vidět ty objekty, tak pak tady vidíme ty jednotlivé objekty. Takže čím víc tady máme objektů, pak tady máme možnost nastavovat každý ten objekt zvlášť. Teďko si to smažeme a posuneme si to dále. Poté, kromě kopírování a vkládání, tím vlastně kopírujeme a vkládáme ten objekt, tak máme možnost přidat instanci. Jaký je v tom rozdíl? Když si přidáme instanci, tak vidíte, že nám tady zůstal ten jeden řádek, který se takhle rozevřel, a máme tam dva objekty. Ten zásadní rozdíl je v tom, že teď můžeme mít třeba, řeknu, 5 těch instancí, tady si to takhle hezky zarovnáme. Výhoda těch instancí je taková, že vlastně je to taková skupina položek a my, když upravujeme tady tu nadřazenou skupinu, tak se nám to aplikuje na všechny ty jednotlivé položky. Ve chvíli, kdy si dáme Command C a Command V, tak vidíte, v tuhle chvíli, když si označím tuto instanci, tak hýbu všemi. Když si označím tady ten objekt, tak ten je samostatný a jsou na ně aplikovány samostatné změny. Takže to je ten rozdíl mezi kopírováním celého toho objektu a přidáváním a ubíráním instancí. Tady když dám takhle minus, tak si ty instance zase postupně odebereme. Teď si smažeme ten objekt a necháme si tam zase ten jeden. Zarovnáme si ho na střed a budeme pokračovat dál. Dále v té vrchní části nám tady svítí možnost variabilní vrstvy. Já si myslím, že variabilní výška vrstvy je trošku komplikovanější téma, a tak si ho necháme na některý z dalších dílů. Jenom si tady ukážeme, že ho tady máme navíc. Zásadně se jedná o to, že můžeme vlastně si měnit variabilně výšku té vrstvy, takže v místech v té výšce, kde jsou méně detailní věci na tom objektu, můžeme tisknout vyšší vrstvu a v místech, kde chceme větší detail, tak se nám tiskne vrstva nižší. Ale podrobnější nastavení té variabilní vrstvy a její možnosti si popíšeme v dalších dílech. Nyní si dáme Escape a vyskočíme z toho okna těch variabilních vrstev. Pak zde máme ještě rozdělit na objekty a rozdělit na části. To si ukážeme v další části dnešního dílu, až budeme mít více objektový nebo nějaký ten model na více částí. Dále v tom bočním panelu nám přibyly možnosti řezat,
malování podpěr, pozice švu a malování členitého povrchu. My si postupně ukážeme, co nám ty jednotlivé položky umožňují. Dáme si nejdříve řezat, vždycky se nám otevře to okno takhle s tím nastavením těch řezů a popíšeme si jednotlivé možnosti postupně. Jako první zde máme v tom daném okně, tak jak jsme zvyklí na scalování a posouvání, tak máme tento posuvníček, kterým si můžeme upravovat ten řez. Takže můžeme si krásně točit tím řezem, dávat si úhel toho řezu v ose Y. Zase vidíte, když jsme zde, tak se nám to přichytává na ty jemnější stupně, když půjdeme doprostřed, tak se nám to přichytává na méně jemné stupně. To je stejné, jako to bylo u posouvání anebo u scalování. Pak zde máme samozřejmě možnost se rotovat podél osy X. Necháme si to původně. A pak, když si chytneme za prostředek, máme možnost měnit výšku toho řezu. K čemu ten řez vlastně slouží? Slouží to hlavně u větších objektů nebo u objektů, které by se špatně tiskly v jednom kuse, protože třeba bychom tam měli zbytečné převisy a tak dále. Teď si řekněme, co nám nabízí toto dialogové okno. Buď si můžeme vybrat ten základní režim rovinný, anebo si můžeme dát rovinný spoj. Nyní vidíte, že se nám vytvořil spoj. To znamená, že když bychom to vytiskli, tak budeme mít takovýto spoj a budeme moct ty dvě půlky do sebe hezky zasunout tím spojem. Jo, když si teď dáme provést řez, tak vidíte, v té jedné části se nám ten spoj udělal, tato část toho spoje, a v té druhé části ta druhá. No a my bychom si potom vytiskli tento objekt a mohli to krásně vsunout do sebe. My si dáme zpět, vrátíme se zpátky do toho řezacího okna a dáme si nyní zase zpátky ten rovinný. U toho rovinného si ukážeme další možnosti, pak se k tomu rovinnému se spojem vrátíme. Máme zde možnost si třeba uříznout nějaký objekt, protože chceme uříznout jenom část. To je takový jeden z typů. Když třeba například budeme chtít vyzkoušet, že se nám tady do toho našeho držáku ty TP mezizubní kartáčky vejdou, tak si můžeme vytisknout jenom část toho našeho modelu a toho docílíme tak, že si takhle otočíme ten řez, posuneme si ten řez takhle do boku a nyní se dostávám k meritu věci, že si zde můžeme vybrat, jestli se nám zůstanou oba ty objekty, anebo jenom jeden z nich. Takže když si odškrtneme objekt fialový, tak nám teďko po tom řezu zůstane jenom ten modrý. Zde si pak ještě můžeme u každého toho objektu, který nám z toho vyjde, dát, jestli se nám umístí řezem na podložku, jestli se nám zachová orientace, anebo jestli se nám obrátí vzhůru nohama. My si teď necháme zachovat orientaci, protože když jsme si dali otočit tím řezem na podložku, tak se nám to otočí tímto. To nechceme. Si to takhle dáme a ještě máme zde poslední možnost rozjíznout na objekty anebo na části. Rozdíl v tomto je ten, že pokud si to dáme na objekty, tak se nám to zde rozdělí na dva individuální objekty, které můžeme zvlášť nastavovat. A když si dáme na části, teď si to zkusíme, tak se nám to rozřízne, že to vlastně zůstane v tom jednom, jako když jsme měli ty dvě instance, vidíte? A potom nastavujeme tento model dohromady v jednotným nastavením. My samozřejmě potom i ty jednotlivé části můžeme dát speciální nastavení, ale o tom si řekneme později. Vrátíme se zase zpátky, když jsme to neměli rozřízlé. A pojďme si ukázat ten typ. Jak jsem říkal, budu se snažit v těch našich akademiích dávat i různé typy a triky. Takže si rozřízneme tento objekt v tomto místě, dáme si na objekty a odškrtneme si tu fialovou část. Dáme provést řez, teď nám krásně zůstal jenom ten jeden díl. A nyní si uděláme řez ještě jeden. Takhle si ho dáme těch 90 stupňů. Posuneme si to takhle, protože to nám bude stačit pro vyzkoušení. A nyní potřebujeme ten fialový, takže si odškrtneme trikysový, dáme si objekt B, dáme provést řez a vidíte, takhle jsme si krásně vyřízli. Když jsme chtěli ještě víc ušetřit, protože nám stačí si to vyzkoušet jenom na jednom, tak si můžeme dát třetí řez, takhle si to otočíme, dáme si provést řez, teď je nám jedno, jestli nám zůstane fialový domů. Trikysový a jak vidíme, teď jsme si z toho našeho objektu krásně vyřezali jenom tu jednu část, aby jsme vyzkoušeli, že nám do toho ten čistý mezizubní kartáček bude sedět. No a teď, když jsme si dali klasicky sliceovat, tak jak jsme si řekli, tak máme naslajsováno, vidíte, naslajsovala se nám jenom tato část a můžeme dát odeslat do služby Connect anebo exportovat G-kód.
My bychom samozřejmě mohli ještě ten objekt uříznout z vršku. To znamená, že bychom třeba nechtěli tisknout celou výšku, ať ušetříme ještě víc materiálu. Tady si řekneme, že chceme vyzkoušet jenom po tu část zde. Dáme si zase provést řez. Teď chceme, aby zůstal fialový. Ten spodní dáme provést řez a vidíte, ještě jsme si to kus zkrátili. Dáme si sliceovat a vidíte, teď by nás to stálo 2,68 gramů. Bylo by to 11 minut času. Když bychom si vrátili zpátky k tomu našemu objektu a tiskli bychom celý, tak nás to vyjde na 20 gramů a 41 minut. A kdybychom pak zjistili po vytištění celého toho objektu, že se nám tam třeba ty kartáčky nevejdou, tak bychom ztratili zbytečně mnoho filamentu. Takže je vždycky lepší si takovéto věci zkoušet a tomu nám to řezání krásně poslouží. Ještě než se posuneme dále, tak zde máme ještě možnost u toho řezání takzvaných spojů. Ty slicery jsou dneska už hodně propracované a my si můžeme přidat konektory. Aby jsme si ukázali, jak to funguje, tady si můžeme dát resetovat řez, ať se vrátíme do toho původního stavu. Zkusíme si to takhle otočit o 90 stupňů, posuneme si to někam sem, aby jsme krásně ty konektory viděli a dáme si přidat konektory. Teď nám zmizí ta jedna část. Zase samozřejmě ty konektory jdou přidávat jenom, když si necháme oba ty objekty. Kdybychom si zaškrtli jenom jeden, tak by to nešlo. No a nyní si můžeme vybrat, zdali využijeme čep, kolík anebo zaklapovací. My si to ukážeme postupně a ukážeme si, jak to funguje. Teďko máme vybraný ten čep, ještě zde si můžete krásně ukázat tu nabídku, abyste viděli, co ty jednotlivé zkratky dělají. Teďko, když si s vybraným čepem klikneme někam do toho objektu, třeba zde, tak vidíte, přibyl nám tam ten čep. No co nám teďko udělá? Ten objekt se nám rozřízne, na této části nám vznikne čep, ten se vytiskne navíc a v té druhé části navíc bude díra na ten čep. Takže když si dáme teď potvrzení konektoru, dáme si provést řez, tak vidíte, že zde máme čep a na druhé straně máme díru. Když si dáme sliceovat, tak vidíte krásně, že tady je ta díra, tady je ten čep. My když se podíváme teď na měření, tak uvidíme, že tento čep má 1,25 a tato díra má také 1,25. To by mohl být problém, protože by se nám to nemuselo do sebe vejít. Tak, nyní se vrátíme do toho řezání, ať si popíšeme další možnosti. Tak, dáme si úprava konektorů a vidíme, teď se nám ten čep otočil, my si můžeme tady dát otočit řeznou rovinu a to znamená, že tímhle s tím si měníme vlastně směr těch daných konektorů. My si teďko ho můžeme vybrat a můžeme ho měnit. Takže teď, když jsme se ho vybrali, tak si můžeme třeba vrátit zpátky na hranol, můžeme si z něj udělat 6 hran, můžeme si z něj udělat čtverec a my chceme ten kruh. My jsme viděli předtím ten rozměr, že neměl žádnou toleranci. Jak vidíte zde, máme možnost nastavení hloubky a její tolerance. To znamená, že pokud si dáme 2 mm, tak hloubka té díry bude 2 mm a bude tam tolerance 0,1 mm. Takže ten čep na druhé straně bude o těch 0,1 kratší, aby se nám tam vešel. No ale zde máme toleranci pro rozměr, to je ten poloměr, a tu máme 0 mm, takže teďko by se nám tam nemuselo po vytištění vejít. Minimálně bych zde doporučil mít vždycky alespoň těch 0,1 mm. To je taková hodně pevný spoj, který by měl po vytištění držet pevně a nehýbat se. My ve chvíli, kdy si znova klikneme, tak přidáme další. Vidíme teďko podle toho zbarvení, který z těch čepů případně budeme upravovat. Tady si můžeme měnit tu hloubku a tady třeba ten rozměr. Jo, pokud jsme si otočili tu řeznou plochu, tak tady uvidíte, že měníme rozměr a u toho tu hloubku. Jo? Takže tímhle s tím si můžeme nastavit ty jednotlivé možnosti toho čepu. Když se dostaneme ke kolíkům, tak to znamená, že slicer, tady si to změníme taky na kolík a teďko vidíme, že máme 2 díry a když budeme otáčet tu rovinu, tak budou pořád ty díry. Totiž funguje tak, že pokud budeme mít vybraný kolík, tak nám vytvoří slicer v obou objektech díru a pokud dáme potvrzení konektoru, tak zde nyní uvidíme, dáme provést řez, že
nám slicer vytvořil v obou objektech díry a přidal nám tam ty kolíky bokem, že se vytisknou a my si potom vložíme jak v nábytku. Do jedné té části ten kolík a pak tu druhou část k tomu přidáme. Takže to funguje podobně jako s nábytkem. Pojďme si říct poslední možnost a to je konektor. Zde, když si dáme zase úprava těch řezů, klikneme si na to, tak můžeme udělat zaklapávací. To vám, jak vám název napovídá, udělá takový zacvakávací konektor. Jo, když si dáme potvrzení konektoru, dáme si provést řez, tak vidíme, že tady máme trošku takový tvar zaklapávacího kolíku a proti tomu máme díru, když si dáme sliceovat, tak jak uvidíte, tak proti tomu máme díru a tohle z toho by mělo být pružné, takže my když to do toho zasuneme, tak nám to tam bude krásně držet, protože tady máme tu díru. Vrátíme se zase zpět k tomu řezání, aby jsme si ukázali, jaké jsou možnosti. Tady zase u toho zaklapávacího konektoru máme hloubku, rozměr, máme tady nastavení tolerance, no a pak tady máme ještě otočení. To znamená, v jakém, já to nemám vybrané, to znamená, v jaké, vidíte, to nám mění rotaci, v jakém úhlu budeme mít ten zaklapávací konektor vyrobený. Jo, samozřejmě zde u všech těch možností si můžeme kliknout a psát to ručně a entrem to potvrdit. Tady máme i možnost, jaké je vyhloubení a jaká bude mezera. Vidíte to. Jo, a to vyhloubení je vlastně nám mění, teď když si dáme otočit řeznou plochu, tak se podíváme, že to vyhloubení nám bude měnit kolik procent toho se nám udělá, aby to drželo více nebo méně. Dáme si tady zrušit a to je všechno k řezání. Víceméně nyní jsme si prošli veškeré možnosti toho řezání a postoupíme na další možnost v tomto meníčku. Já si vyskočím nyní z toho řezání, možná, aby jsme to měli čisté. Tak, super. Další možností je malování podpěr. Než se dostaneme k malování podpěr, tak si vyměníme model, aby jsme měli nějaký vhodnější. Ten model podpěry nepotřebuje. Otevřeme si zde třeba držák volantu. Tak, teď víme, že máme dvě možnosti. Buď to budeme tisknout na této straně, anebo na této straně. Pro mě v tuto chvíli se zdá být ideálnější tisknout to na této straně, tak si dáme otočení, které známe už z minulé lekce, klikneme si a slicer nám to krásně umístí na tu podložku touto stranou. Když se dostaneme k samotnému malování podpěr, tak zde ještě chci ukázat možnosti, které máme zde. Máme několik možností. Máme žádné, pouze na tiskové podložce, pouze pro vynucené podpěry a všude. Pokud si dáme pouze na tiskové podložce, tak slicer teďko ví, že nám bude ty podpěry tvořit sám. Sám je bude vymýšlet podle toho, kde mu to bude připadat vhodné. My když si teď dáme sliceovat, tak uvidíme, že nám vznikly podpěry tady v tom středu. Vidíme, zde máme světle zelenou podpěry. No a my nyní, když si takhle pojedeme dolů, tak vidíme, že ty podpěry jsou takhle tady vytvořené, takhle nám krásně vedou až nahoru k tomu modelu a na to se nám pak vytiskne ten model. To jsou podpěry, které vznikly vlastně automaticky podle toho, jak rozhodl slicer, že to bude ideální. Zde je nutné podotknout, že jsme měli pouze na tiskové podložce. To znamená, že slicer nám nevytvoří podpěry, které by začínaly na modelu. Abych to vysvětlil, vidíte zde, máme vevnitř připravenou díru na matice. Já když se teď dám zpátky do toho slicování, tak vidíme, že tady nám žádné podpěry nevznikly, ale přitom, když se podíváme ze spoda, tak tam máme převis. To je kvůli tomu, že máme právě vybránou pouze na tiskové podložce. Pokud si vybereme možnost další, tak zde máme možnost pouze pro vynucené podpěry. K tomu se vrátíme později, protože to jsou přesně ty podpory, které bychom si značili my sami a ty jsou tady v tom okně. My se teď dáme všude a dáme slicovat. Jak vidíte, tak ten slicer nyní nevytvořil podpěry pouze zde, ale vytvořil je i zde. A to proto, že tyto podpěry, když si pojedeme takhle dolů, tak začínají na tom samotném modelu a ne na té tiskové podložce. A občas se nám může stát, že takové podpěry nechceme, protože by nám to mohlo kazit design toho modelu. No a proto máme tu možnost buď dát na tiskové podložce, anebo všude.
No a nyní se dostáváme do posledního bodu, podpěr, a to je pouze pro vynucené podpěry. Teď, když si dáme sliceovat, tak uvidíme, že se nám žádné podpěry nevytvořily. Takhle oddálím. Tak. A to je proto, že my jsme žádné podpěry nenavrhli. Vrátíme se zpátky do zobrazení editoru a klikneme si zde na malování podpěr. Otevře se nám nové dialogové okno a zase zde máme mnoho možností. Buď máme možnost automatické malování, to když klikneme, tak jak vidíte, namalovalo nám to ty podpěry nějakým způsobem samo. Já tuto možnost moc nepoužívám, teď když si dáme sliceovat, tak vidíte, že všude, kde to nakreslilo ty podpěry, tak nám vznikly podpěry. Já si úplně nemyslím, že to je vhodné, smažeme si to malování podpěr a začneme znovu. Jak jste viděli, tak nám tady i přibude potom vlastně ta položka, jakože nám to vzniklo. Tak. V tom defaultním nastavení máme štětec, máme nastavenou kouli a to znamená, že teď levým tlačítkem můžeme takhle kreslit. Když si takhle nakreslíme podpěry, tak nám vzniknou tady na tom místě, nikde jinde. Jo? Vrátíme se zase k Ctrl+Z zpátky a zkusíme chytré vybarvení. Zde vidíme, že ten slicer, tady když se to nazoomujeme, tak on dokáže odhadnout, která ta plocha je jednotná. No takže tím chytrým vybarvením si můžeme takhle klikat ty uzavřené plochy a tím nám tam vznikají podpěry. A teďko se ptáte, jestli to bude dělat podpěry i tady na tom boku. Když se vrátíme zpět, smažeme si všechny ty namalované podpěry a dáme si jenom zde, dáme si sliceovat, tak uvidíme, že ten slicer je chytrý a v místě, kde ty podpěry nemá vytvářet, taky vytvářet nebude. Teď se vrátíme zpět, dáme si takhle si zkusíme označit tyhle ty plochy a když si dáme sliceovat, tak opět vidíme, že ty podpěry se nám vytvořily jenom v těch místech, kde to bylo nakreslené. Tak. Půjdeme zpátky. Jak ten výběr odstraníme? Jak vidíme, tady máme zase nápovědu, máme Shift, levé tlačítko myši, když podržím Shift, kliknu, tak nám to mizí. My můžeme samozřejmě ty nástroje kombinovat, takže my si můžeme dát chytré vybarvení, takhle si kliknout zde, pak se připnout na štětec a se shiftem a levým tlačítkem třeba mazat. Jo? Všechno to jde krásně takhle kombinovat. Když dám zase chytré vybarvení, tak nám to krásně vybarví zase zpět. Zde máme ještě možnost pravé tlačítko myši a to je proto, že my můžeme naopak dávat blokování podpěr. To znamená, že v tomhle místě striktně podpěry nebudou. Takže my si můžeme dát podpěry všude možně, tady si dáme zablokovat a ty podpěry se nám tam vytvářet nebudou. Ještě když se vrátíme zpátky ke štětci, tak tady pak ještě máme možnost úhel chytrého vybarvení. To znamená, že když si klikneme teďko, máme tady těch 30 stupňů, tak nám to vybarvilo pouze toto. Pokud si ten úhel zvýšíme a klikneme si, tak vidíte, už to překoná to chytré vybarvení, tady ten úhel díky tomu nastavení 60 stupňů a vybarví nám to i za tou mezní hranicí 60 stupňů. Jo, takže tím si můžeme změnit ten úhel, v jakém nám to vybarvení funguje. Máme zde poslední možnost a to je řez rovinou. Ten řez rovinou nám slouží k tomu, aby jsme se dostali do míst, kam jsme se třeba hůř dostávali, vidíte třeba tady k té matici, aby jsme tam pořádně viděli, tak si můžeme dát řez rovinou. Jo, takže ten nám slouží k těm. Akorát si na to dávajte pozor, protože ten řez rovinou pracuje jenom s tím, co vidí, takže vám to nemusí vybarovat tak, jak byste si představovali. Ještě než se vrhneme na ten štětec, tak zde máme poslední možnost a to je pouze na převisech. Já jsem zapomněl úplně na začátku zmínit, že my si můžeme zvýraznit převisy. To je to, že zde si můžu nastavit úhel, aby nám to v tom úhlu zvýraznilo plochy, které svírají úhel v určité podložce, takový, který nastavíme. Když si sem nastavím úhel 30 stupňů, tak jak vidíme, tak nám to označilo jenom ty kolmé k té podložce. A teďko ten úhel by měl být 45, protože jsem to modelovali v úhlu 45, tak si sem nastavíme 46, vždycky to musí být více a vidíme, jak nám to hezky vybarvilo. Takže nyní tady vidíme, že nám to umožňuje i zde. Tohle je takové omezení, protože když si sem nastavíme 46 stupňů, zde si zapneme pouze na převisech a já budu chtít třeba teďko malovat tady ty podpěry na to chytré vybarvení, tak mi to nefunguje. Klikám a nic se neděje. Ale už můžu kliknout sem a kreslit sem. Tímto si můžu to malování těch podpěr zjednodušit, že si nastavím třeba úhel větší než 45 stupňů a když budu malovat, tak se mi nestane, že bych ty podpěry namaloval někde, kde je to zbytečné. Třeba tady na té bočnici. Tam nám ten slicer ani nebude vytvářet ty
podpěry, ale může z toho hodit jako, že třeba ten úhel je třeba zbytečný, tak bychom tam nemalovali. Takže to k těm převisům. Dostáváme se do poslední části malování podpěr a to je štětec. Pojďme si ukázat, trošku jsme to nakousli na začátku toho malování podpěr, ale pojďme si to dovysvětlit. My nyní máme zvoleno, odškrtneme si ty převisy, máme zvolenou kouli. To znamená, že jak vidíte, tak ta koule nám krásně přejíždí takhle ty jednotlivé místa a můžeme kreslit. Rozdíl mezi koulí a kruhem je ten, že koule vlastně maluje všechno, co je i mimo kameru. To znamená, že když budete mít něco za rohem, tak to vidíte, takhle můžete natřít. Vlastně vy, když si tu kouli zvětšíte, velikost štětce, takhle si dáme, a teďko budu malovat tady, tak mi to vybarví i ten vnitřek, jo, který ta kamera neviděla. Avšak když si zvolíme, vidíte, takhle třeba udělám takhle, a teď ta koule je vlastně jako 3D objekt a vybarvila nám to vevnitř všude. Kdežto, když si zvolíme ten kruh, tak vlastně ten kruh vybarvuje jenom to, co vidím tou kamerou v tomhle tom úhlu. Takže když si teď takhle kliknu a podívám se dovnitř, tak vlastně budu mít vybarvené jenom to, co bylo tou kamerou. Abyste to viděli lépe, tak si tam teď nazumujeme. A je to jenom ten přímý pohled. Nevybarví nám to 3Dčkově. Jo? Takže to je rozdíl mezi tím kruhem a tou koulí. No a pak zde máme poslední možnost a to jsou trojúhelníky. Všechny ty objekty, vlastně všechny 3D objekty se tvoří sítí trojúhelníků. Takže vlastně vy vidíte, že potom můžete vybírat ty jednotlivé trojúhelníky. Jo, to se může taky občas hodit na vybarvování těch objektů, že to budete tvořit podle těch trojúhelníků. Tímto jsme asi prošli všechno, co se týká malování podpěr a můžeme se posunout dál. Ještě než se úplně dostaneme pryč od malování podpěr, tak já trošku zabrousím úplně lehce do nastavení tisku. A hnedka vám vysvětlím proč. Vložíme si sem ještě nějakou postavičku, kterou pro vás máme připravenou. Dáme si sem postavičku. Tak. A já bych chtěl ještě trošičku zabrousit do typu podpěr. My máme teď automaticky nastavené klasické podpěry. Dáme si tady takhle sliceovat. A to jsou tyto. Jak vidíme, takovýto typ podpěr. No my když si otevřeme nastavení tisku, vrátíme se do toho editoru, dáme si nastavení tisku, zde si zvolíme podpěry. Tady vidíte, že jsou označené oranžově, protože jsou jakože upravené, to znamená, že je tady zapnuté to generování, což je zase rozdílné oproti tomu základnímu nastavení. Zde vždycky vidíme rozdíl oproti tomu základnímu nastavení, jo? Takže vidíme generovat podpěry, máme oranžově a zde i pouze na tiskové podložce. Tohle se nám změnilo na základě tady toho dialogového okna, co máme v tom editoru. Jo? Takže zde, kdybychom si dali všude, tak zase tady v tom nastavení tisku vidíte, generovat podpěry je oranžové nastavené, ale tady pouze na tiskové podložce není zaškrtnuté, protože máme všude. My se zase tady vrátíme, dáme si pouze na tiskové podložce, překlep. My si nyní řekneme jenom o tom stylu těch podpěr, aby jsme si řekli, protože to je takové nastavení, které si myslím, že i pro začátečníky je super občas změnit. My máme zde v tom dialogovém oknu možnost přiléhavý, mřížka a organický. Přiléhavý a mřížka to je víceméně podobný styl podpěr s tím rozdílem, že ten přiléhavý více kopíruje ten daný model a nestane se nám, že by nám zaběh někam, kam nechceme. Ta mřížka je hodně podobný styl podpěr, ale je stabilnější, ale občas se stane, že nám trošičku více přilehne k tomu objektu a může nám to narušit ten tisk. Ale co chci ukázat, je vhodnost těch podpěr. My tady máme takovýto model, to je ten volant. Na tento model bych tento typ přiléhavý zvolil, protože máme tady velkou rovnou plochu a to se nám hodí. No ale na takovou tu postavičku bych raději volil typ podpěr, který je v celku nový, v Prusa Sliceru zhruba rok, a to jsou organické podpěry. A nyní hnedka uvidíte, proč je to výhodné. Dáme si sliceovat a vidíte, že ty organické podpěry jsou za prvé úspornější, takže nám nevytvoří tolik materiálu, vlastně vznikají takové, řekl bych, jako stromečky a ty postupně doputují k těm daným oblastem, které mají podpírat. Takže vidíte rozdíl mezi takovouto podpěrou organickou a tamtou podpěrou přiléhavou. No ale zase
typ podpěr se mi nezdá úplně vhodný pro rovné plochy. Jo, tady se podíváte na ten volant, tak nemám dobrou zkušenost s tím, že když uděláme to organické, ono na konci se to musí hodně rozvětvit, je to hodně detailní a ne vždycky to úplně krásně drží. Takže pro držák volantu bych zvolil spíš ten přilehavý demo tu mřížku, pro takovéto postavičky, komplexnější objekty, kde vlastně nemáme ty rovné plochy a máme tam mnoho jako různých výstupků, bych volil podpěry organické. Malování podpěr máme za sebou a nyní si pojďme ukázat poslední dvě možnosti, které nám normální režim otevřel, a to je pozice švu a malování členitého povrchu. Přidáme si tam zpátky ten náš držák na ty mezizubní kartáčky a pojďme si na něm ukázat, jaké možnosti nám dává malování pozice švu. Když si ten objekt naslajsujeme v základním režimu, máme si slajsovat a otevřeme si tady si zobrazíme švy, tak vidíme, kde nám probíhají švy toho daného objektu. Vlastně ten 3D tisk, když dělá ty stěny, tak někde to musí napojit. Bohužel to napojení, ač teda teďko se nám začíná pracovat na nějakých lepších těch švech, tak to napojení je většinou vidět. Prostě ten nástroj dojede sem a vlastně napojí se na to, odkud odjel. Vlastně nejsme schopni udělat uzavřený kruh, bohužel. No a to malování švů nám dává možnost si vybrat, kde ty švy budou. Jak vidíte, slicer docela inteligentně vybral, že ty švy nám dá tady do toho kouta, kde se nám víceméně dost dobře schovají. No ale my můžeme podle toho, jaký máme objekt, si vybrat třeba jinou možnost. Já si sem vrátím ještě na chvilku ten volant, aby jsme si ten dřák toho volantu, aby jsme si ukázali to, že ve chvíli, kdy zde máme nějaký objekt, který je jako kruh. Smažeme si ten TP holder, otočíme si to zpátky, dáme si sliceovat. Tak vidíme v tomhle místě, dám vám tam i obrázek, nám vznikne ten šéf a bude to vidět, protože tady v každé té vrstvě bude začátek a konec a vznikne nám tam taková linka, kterou vidíte na obrázku. No, aby jsme se tohoto zbavili, tak si můžeme otevřít tady tu pozici těch švů. A zde máme různé možnosti. Můžeme si ten šéf takhle nakreslit a teď, když se dáme sliceovat, tak uvidíme, že ten šéf se nám podle toho, jak jsme si ho nakreslili, tam vytvořil. A vznikne nám takováto linka. Pak máme možnost mít zase kruh, to funguje stejně jako v malování podpěr. Ten kruh maluje tam, kde vlastně vidí. Zde si můžeme upravit velikost a zase udělat řez rovinou ve chvíli, kdy jsme na to neviděli. Zde můžeme smazat celý výběr. To je k malování pozice švů. My si můžeme tu pozici těch švů i upravit. To je taky jedna věc, do které bych rád zabrousil, a to je v nastavení tisku. Dáme si vrstvy a perimetry a zde vidíme v pokročilém pozice švu. To jsme měli dokonce, je to zelené, takže jsme to měli i v tom základním nastavení. Zde si můžeme dát třeba náhodný. Když se klikneme zase zpátky na podložku, dáme sliceovat, tak uvidíte, že ty švy jsou rozmístěné po celém tom objektu. No, budeme tam mít různé dubky, ale nevznikne nám ta rovná čárka. Takže to je ještě jedna z možností, jak si poradit s těmi švy. Poslední položkou, na kterou musíme zapomenout, je to malování toho členitého povrchu. Zvolíme si zase opět zpátky náš držák mezizubních kartáčků, otevřeme si toto meníčko a řekneme si, co zde máme za možnosti. Jako u malování podpěr zde máme zase štětec, chytré vybarvení, máme tady kouly, kruh, trojúhelníky. Vlastně to okno jako takové funguje stejně, takže tady není úplně nutné si postupně popisovat, co nám to dělá, ale spíš si pojďme ukázat, k čemu ten členitý povrch je. My když si tady klikneme, vybereme si toto a dáme si to sliceovat, tak uvidíme, že ten povrch, tady si vypneme ty švy, ať nám tam překáží, je najednou takhle členitý. Vlastně ta tiskárna pojede a bude dělat takové vroub. Toto vám ukážeme zase na obrázku, který překryje tady slicer, abyste viděli ten rozdíl. Když si klikneme zpátky, smažeme si to, a tady si můžeme tu jednu stranu nechat, dáme si sliceovat, tak vidíme, že tady nám zůstal ten povrch rovný a tady ho máme členitý. Tohle se dost často hodí, když chceme schovat nějaké nerovnosti nebo chceme ten model prostě udělat zajímavý, tak si můžeme takto krásně ty strany udělat členité. Jak vidíte na obrázku, dává to docela zajímavý povrch a občas je to na těch věcech hezký, dodá to takový designový styl.
Jinak to dialogové okno jako takové funguje vlastně úplně stejně jako u těch podpěr. Jo, takže můžeme si takhle vybarvit trojúhelníky, dáme si sliceovat. Na tom vrchu nám to samozřejmě žádný členitý povrch neudělá, takže si to můžeme ukázat třeba tady na tom kulatém, dáme si kruh, tady si takhle vybarvíme kousek té stěny, dáme si sliceovat a vidíte, zase tahle část by byla takhle členitá. Nastavení toho členitého povrchu zase můžeme změnit v nastavení tisku, ale na to už dneska v dnešním dílu není čas. Já si myslím, že jsme pro dnešek prošli všechno, co se týká toho normálního režimu a co se nám objevilo v nastavení. Já bych tímto ten díl ukončil, protože byl zase delší, než jsem chtěl, ale bohužel prostě ten slicer je hodně komplexní a tak je to hodně co si ukázat. A ty další díly už věřme, že budou trošku méně komplexní, kratší a budeme si tam dávat třeba více tipů, triků a tak podobně. Jestli se vám dnešní díl zase líbil, určitě ho prosím olajkujte. Pokud jsme něco vynechali, něco vás zajímá, není vám jasné, dejte nám komentář, určitě se pokusím na všechno odpovědět, nebo nám napište. A pokud se vám akademie líbí, určitě nás odebírejte, ať nepřijdete o další díly. Mějte se hezky a pohodový den.